Krásky, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video bude jenom takový rychlý a je to teda vyhlášení soutěže. A sepsala jsem si teda všechny jména a můžeme jít losovat. Zúčastnilo se vás 77, což je strašně velký číslo, já jsem ani nepočítala, že se vás vážně zapojí tolik. Napsali jste mi krásný vzkazy, krásné obrázky jste mi namalovali, fakt úplně všechno se mi hrozně líbí, jste fakt úžasně kreativní. Něco mě fakt překvapilo, jak jste to zvládli namalovat, že jste si s tím fakt dali záležet. Někteří třeba míň, ale prostě i ta práce, že si to jako prostě vytvoříte a pošlete, tak to moc cením, moc si toho vážím a všechny obrázky dám teda na svoji facebookovou stránku, kterou máte teda dole v infoboxu, protože já se s vámi prostě musím podělit, tak jste hrozně šikovní, protože ty obrázky jsou fakt strašně krásný. Tak, všechny místečky mám tady a můžeme jít losovat. A vyhrává Markéta Martenková. Markétce moc děkuju, moc gratuluju. Hned se jí jdu zeptat teda na adresu a pošlu jí balíček. Nevím teda kdy, protože já se teďka jako na poštu dostanu, no moc ne právě, takže si strpení, protože mám poštu úplně na opačnou stranu, než obvykle jezdím. Takže to bude chvíličku možná trvat, ale určitě ho pošlu, nemusíš se bát. Takže já se jdu zeptat a výherce teda Markétka.